všem posluchačům a dnes zejména putuje pozdrav speciální do Krušnohorska, protože tady mám sebou na place v pořadu Viktora Hýbla, hokejistu, především teda Litvínova. Ahoj, Viktore. Ahoj, ahoj. Prosím tě, já smekám svůj pomyslený klobouk, i když nejsem úplně hokejka, mám jako jiný sporty to, ale hokej obdivuju a cokoliv neumím, tak obdivuju. A před tebou smekám prostě dvojnásob, protože já mám pocit, že už od nějaký puberty, vždycky když běží nějaký jako branky, body vteřiny nebo události a sport, tak prostě dáváš někde fíky a seš tam. Jak je to možný? Tak asi, měl jsem štěstí hlavně na zdraví, neměl jsem nějaký velký zranění, nebo i když něco bylo, tak jsem bez problémů se vždycky vrátil a docela rychle se uzdravil, takže to je asi základ a pak vždycky člověka musí někdo chtít, no, tak já v tom Litvínově jsem asi prožil nejvíc a ten zájem byl až do teďka, tak jsem tam strávil tolik let a nějak to uteklo, je pravda, že jsem, když se ohlídnu, že jsem dohrál docela dlouho. No. No je to fakt, jako provází mě to žluto-černá prostě nějaká barva a zase Hýbl, je to možný, proč, furt obtěžuje prostě na tom, proč, já nefandím jim, no. A teďko s tebou vedu rozhovor a říkám, tyjo, to je kariéra jako krávka, já bych to chtěl vlastně jako prožít, jaký to je tohleto prožít? Ale pro mě, když se ohlížím teďko trošku za tou kariérou, protože vlastně nastal nějaký, ne úplně konec, ale nějaká část vlastně té kariéry se ukončila a tak jsem se taky trošku ohlížel a zpětně to beru úplně jako něco nádherného, že vlastně i koníček, i práce se mi spojila dohromady a mohl jsem prožít, jak říkáš, strašně dlouhou kariéru a jsem za to rád, říkám, bavilo mě to a ještě mě to baví a paráda, no. A je to teda jako manželství s tím Litvínovem v podstatě? No, dá se říct, že už jo. A vynahradilo to ti to trochu vlastně soukromí, že teď je to teda po nějakým lehkým rozvodu, ale tak rozvod z rozumu, nebo... Tak. Prostě už odešla od tebe manželka, protože už prostě jako máš pantofle a kožíšek. Asi tak, už to bylo hodně dlouhý, tak se to muselo ukončit, jako no. Perfektní. Ale ono zase se může stát, že... Že se to není, že se to někde napojí. Jako. Že už to nebude na ledě, ale že se to napojí zase v nějaký... A jsou nějaký takovýhle potřásání rukou? Určitě jsme se nějak bavili a myslím si, že to asi definitivní konec v Litvínově. Jasně. A to by tě bavilo? Co by tě naplnilo tam? Jako chci si to samozřejmě zkusit víc. Ono, jako rolbu, možná skončím u rolby třeba, uvidíme. Aby jsi měl kontakt s ledem, rozumíš? Je tam vlastně nějaký... možnost i trénování, i nějaký manažerský funkce, tak spíš chci postupně do toho nakouknout a uvidím, co mě oslovilo, co mě bude bavit. No. A nebo je to moc jiný na tebe, jako vlastně, když seš ten výkonej, když seš hráč, tak se tě třeba netýká jakoby politika klubu a teď najednou na tebe bude někdo zkoušet nějaký chytristiky, jako politický tahy a ty budeš prostě v šoku nějakým a jak to budeš řešit? No sám jsem na to zvědavý, jestli mě to bude bavit, nebo jestli mě to chytne. Chci postupně přesně tak, si to vošat trošku a zjistit, co to obnáší a možná, nevím, možná za rok, za dva si řeknu, ale mě to nebaví a nevím, půjdu pro na tu rolbu možná, tam mě bude bavit. Hele, uvidíme. I na rolbě se můžeš dočkat nějaký přesně politický exekuce. Hele, to je nežádoucí, oni na něj ty lidi mávají víc, než jako, potom na ty naše kluky, sorry, to nejde. Je pravda, že klukům, co tam dělají let, tak občas taky dostávali, jakože, když se jim to nepovedlo, takže ono, ani tam se nezavděčíš. No, ono se řekne rolbař, že jo? Přesně tak. Ale prostě tvrdý chlebama. A co by tě bavilo? Bavilo by tě třeba pěstovat ty mladý kluky? A nebo by si rovnou ty dospěláky, kterým jako víc rozumíš, protože jsi si proseděl? Asi bych si chtěl projít tak nějak všim, asi od těch menších právě, zjistit, co to obnáší a postupně se třeba dostat k těm větším a uvidím, jako říkám, buď mě to potáhne k těm starším, anebo zůstat u menších a starat se o nějaký ten růst, nebo přesně pěstovat si tam nějaký takový ty hokejový potomky, co by měli takovýhle kariéry a dělali úspěchy jako my. No. A co jim budeš vnukat? Jako na co by si tlačil, kdyby si prostě vychovával mladý výhonky, který by si chtěl, aby tam se trvali třeba tak dlouho jako ty? A nebo jenom o kousek méně, což je stejně dost dlouho, že jo? Tak asi to člověk bude trošku převezme z té svojí kariéry a
Já těžko, i když asi se dá naučit všechno, ale těžko chci někomu radit zase, jak co má řezat, takže spíš bych měl radši takový vtloukat do nich takový ty individuální schopnosti, ať je to hodně do kombinace nahrávky a zakončení, což mi šlo docela, nebo v tom jsem asi udělal největší úspěchy, takže to asi zase předávat dál. No. Takže by si vycházel ze své kariéry, asi, jak asi jinak. Nejvíc to, asi, to by se od tebe asi i čekalo. Dobře, tak jsme zabrousili hnedle do budoucnosti a my se vrátíme s nějakou minulostí. Posloucháte Na place s Davidem Novotným sedí Viktor Hýbl. Na place s Davidem Novotným sedí hokejista Litvínova, zejména Litvínova, tak řeknu jenom hokejista Viktor Hýbl. Povídali jsme si o blízké a možná i trošku vzdálenější budoucnosti a já bych se teď strašně rád vrátil do minulosti. Jak to, že se z tebe stala hokejka, jak je to možný? Máš nějaký geny? Geny tam asi nějaký budou, protože vlastně oba strejdové tenkrát začínali v Chomutově zrovna. Čili táta měl asi nějaký bráchy, nebo máma měla bráchy? Táta bráchu a máma ségru a vodní manžel, takže... Jo, takže vlastně je to trošku přes kolínko. I druhý strej jako... Úplně přímo to nedostal, dostal to... Je to ze stran, obou stran tak jak rodinej. Takže tak, no, ty byli u hokeje a nějak vlastně, že bratranec byl starší ten jeden, tak ten začínal o něco dřív a já se tam tenkrát šel s nima podívat asi a... Půjčili mi nějaký brusle a kolem 4 let a už jsem na tom zůstal. Je úplně taková ta prastará pohádka. Asi jako, jo, asi tak já. Už jsem se k něčemu přimotal. No, to je všude tak jako to tam bylo. A tak se mě nechali a pak už to jelo. Jo, jo, jo. Až teď se to někde zastavilo. Teď se to tak jak... Možná na chvíli. Přibrzdilo. Přibrzdilo. Já doufám, že nezastavil. To je jako neuvěřitelný. Prosím tě, já, protože jsem četl, strašně se mi líbil váš dvojrozhovor s tvým takzvaným dvojčetem Frantou Lukeš a bylo tam Franta a Vanta. Vanta, asi Viktor Hýbl Vanta, Viktor Vicky Vanta. Co to je za přezdívku? Tak já k tomu přišel spíš jak slepej houslim už. Zase jako ke všemu, ale prosím tě, už něco svýho, prosím tě. Takže bylo to vlastně postrejcovi zděděný, který tenkrát přišel do Litvínova, ale naši nebo táta vlastně s ním pocházeli z Jirkova a vím, že vyprávěli něco, že tam chodila nějaká bezdomovkyně nebo prostě nějaká nějaká bláznivá cikánka. Jasně. A ty říkali Vanta, takže on asi, co by po ní vyprávěl v Litvínově asi v kabině, tak jak se vždycky toho hned kluci chytnou ostatní, tak od té doby mu prej říkali nějak Vanta podle ní. Jasný. A on to nesetřás a proč si to nechal. Jestli pak to Vanta třeba jako ví, že vlastně její jméno se nese generacema někam. Tenkrát ona už prej byla celá starší nějaká, že asi... Nevím. Ale jestli to byla věřkyně, tak určitě ví. Tak věděla už tenkrát. A ví, že všichni její potomci vědí, že prostě Vantové. Přesně tak. velký Vanta. A ty jsi to zdědil a pak si teda pátral, když jsi to zdědil, tak to začali ti rovnou říkat prostě do kabiny mladej Vanta, nebo prostě rovnou jo. Úplně Vanta. Ale tam byl ještě vlastně Golman, co je, to je taky Hýbl, to je vlastně jeho syn vlastně toho strejce. A tak když jsme se sešli v Litvínově, tak najednou byly dva Vantové. Těmu tenkrát jako mladšímu začali jenom to přehodili na Vaňous, jako, takže byl Vanta, okay. Vaňous ještě. Vaňous, Vanta, to je super. Takže tak nějak jsme to zjedili a kdo prostě přišel Hýbl, tak je Vanta. Hýbl Vanta rovnou. No a pátral si, anebo prostě musel si jednoho dne dorazit za strejdou a říct, hele, jako rovnou mi tak říkali, ale proč? Ale tenkrát už my jsme se bavili, nebo jsem se na to ptal táty a ten mi tady ten nějaký rádový příběh jako řekl, jako říkal taky, nevím přesně úplně, ale vím, že to bylo tady podle nějaký tady tý paní. No. A nevadilo ti to prostě smířenost? Jasný, tak ono, já tenkrát přišel, by bylo 19, 18 do Litvy, takže jakoby zobáček nějaký, tak. Co tam bylo za mazáky? Tak takový ty nejstarší, Ivo Prorok, Kysela, Zdeněk Ort, vlastně v Chomutově Kamil Prachař, Kamil Koláček, když jsem začínal rok předtím ještě, Mrázek, tady ty kluci. Přirost si k někomu, nebo postaral se o tebe někdo, bral si tě pod křídlo? Nejvíc asi začátku nám pomohl ten Láďa Petrovka, ještě tam byl, ten jezdil s náma z Chomutova. A to býval Spartan, to je jméno spartianský, to si pamatuju. Pochází z Chomutova, je to Chomutováky a
ten právě s tím jsme zase jezdili s Chomutova vlastně do Litvajzu, takže ten tak nějak nám říkal jaký ty začátky a to. A pak i kluci, tam jako parta byla dobrá, takže jsme zapadli rychle. A jaký to je jako vlastně čumákovat a jsi potom vděčnej vlastně, když se o tebe někdo takhle postará, nebo to bereš jako takový automatismus? Já nějaký? Tenkrát vlastně byla, v Chomutově byla druhá národní a třetí nejvyšší liga, kde nás vytáhli jako mladý z juniorů, se hrál nějaká kvalifikace vlastně o první, to se nedotáhlo, ale hned zároveň na to byla možnost to koupit, oni koupili první ligu a nechali nás tam hrát, že tím, že nebyly nějaký velký peníze, tak to bylo taky nízkonákladový a dostali jsme šanci a já najednou za ty dva roky po té kvalifikace z té druhé národní, no za rok a půl jsem najednou seděl v Litvínově, kam jsem se chodil koukat tady na ty kluky a hrál proti dalším extraligovým borcům, který jsem obdivoval v televizi. Jako, no. Takže zní to jako americký sen přenesený. Takže prostě to byla taková pro mě taková pohádka. Do Krušných hor. Tak. No a podědil si vlastně to, že takovou tu vojenskou hierarchii toho, že mazák se postará, anebo cepuje, prostě nějakým způsobem tvaruje ty holuby nebo ty nováčky. Tak když si potom vlastně stárnul, jakoby hokejově, hráčsky, tak přebíral si. Taky jsi měl někoho, o koho jsi se trošku jako staral? Třeba někoho z Chomutova, nebo že si nabít? Z Chomutova asi vyloženě ne, i když občas tam nějaký kluci mladí jak jezdili, nebo to, ale dá se říct tak nějak o všechny, není to zase, že bych za někým chodil a musíš to dělat takhle, ale když ty mladí kluci přišli a nebo jsme někde seděli, tak si nechali poradit zase a když jsem mohl pomoct, tak většinou tak jsem to udělal. No. A jaký druh pomoci to je? Jako řekneš, pojď na pivo, něco si povíme, já ti koupím rundu, ty mě rundu a budem si povídat a z toho, co si budem povídat, jako něco vznikne? Dá se říct tak nějak taky tam přesně i buď ty hokejový vlastně, co se týče na tom ledě nebo v té kabině, když někdo přijde pro radu nebo já nevím, něco nejde, jde se na pivo, tam si to vyříkáme, tak ty starší vždycky mají nějaký první slovo, nebo většinou to začínají ty a pak se může spustit nějaká debata. A nebo to bylo, když jsem někam přišel, jak jsem byl zvyklý zase ohledně bydlení nějakých věcí, co jsme potřebovali pomoct, tak to samý vždycky jsem nabízel tady klukům, co přišli odinut a chtěli pomoct, já nevím, poradit s bydlením nebo nějaký různý zase, jak se řeší přes námi věci, tak většinou i tady ty věci okolo se snaží člověk pomoct. To vypadá jako mnohem důležitější věci vlastně, než to, ono to souvisí jedno s druhým, ale tohle je vlastně taková pomoc, co mě vlastně ani nenapadla, ptal se na tu vlastně hráčku, ale tohle to k tomu patří a to je vlastně jako... Ono jak říká, že to souvisí jedno s druhým, ale zase, když ten kluk vidí, že přesně, že... Tak se postaráš tím líp. Takže tady to by mělo fungovat asi dohromady. No. Perfektní. Možná se pobavíme o tmelení ještě i dále, posloucháte Na place s Davidem Novotným, sedí Viktor Hýbl. Zpátky na place, u Davida Novotného sedí Viktor Hýbl, hokejista. Hokejisto, Viktore, prosím tě, emoce při hokeji, emoce v cokoliv, jako v životě, já to miluju, já s tím pracuju, pro mě je to dennodenní chléb a vyměňuju si emoce, vyměň si se mnou nějaký. Máš titul s Litvínovem, velký emoce. Obrovský. Obrovský, promiň, ne velký, obrovský, omlouvám se. Zrovna tady to byly fakt obrovské emoce a něco neskutečného. Bylo to jakoby konečně vlastně, tak. Že to do sebe, ten orloj do sebe zapadlo. Všechno do sebe tu sezonu zapadlo a dopadlo to vlastně tím titulem, který si v Litvínově přál, já nevím, poslední nebo každý fanoušek a konečně to padlo, jako já jsem strašně rád, že jsem u toho mohl být. Jako. No proveď mě tím, jak to vypadalo, jak to, pamatuješ si soupeře, pamatuješ si vlastně jako playoffy zápasy, nakolik? Jasný, tam vlastně sezonu předtím už střídali, tam se nedařilo, přišel Radim Rudík s Milošem Hořavou, trenéři, a na další sezonu vlastně nastoli nějaký pravidla, dali to neskutečně dokupy a celá sezóna vlastně se projela bez nějakých větších problémů nebo krizí. Všechno fungovalo a postupně do sebe zapadlo. Vlastně vrátil se Kuba Petružálek. Vytvořila se ještě, my tenkrát tu sezónu jsme měli fazónu naše lajna. Kolem toho Robina Hanzla právě ten Petr Martin Ručínský vytvořili další úplně vlastně, když to řeknu, stejnou sílu. A došlo se vlastně do play-off z druhého místa, tam všichni se báli zase, že Litvínov je v play-off, není,
není zkušený a že vlastně to, že to nezvládnem a přišli vlastně Pardubice v Brno, kdy neříkám, že jsme je přijeli, ale byly to vyrovnaný zápasy, ale vlastně jsme postupili 2x4-1 a šlo se Střincem do finále, no, kdy taky vlastně tam byl takový sporný gól neuznaný, kdy jsme mohli už slavit za stavu vlastně na 4-1, taky už byl pátý zápas Střinci a tady to všechno nějak se semlalo do 7. zápasu a o to ještě to pak bylo... A ten byl doma? Venku. Ten byl v Třinci. Do Třince, no. A o to pak asi bylo ještě hezčí, prostě, že rozhod poslední rozhodující zápas, jako a tak to byla tady ta nějaká naše taková pohádka. Takže jste stavili bohužel ve Werk aréně místo doma. To by bylo ještě o něco sladšejší a ty asi vzpomínky to, byly. Asi to, jsme říkali, že asi by spadnul zima, zase v Litvě, že možná lepší, že to ale byly nějaký odložený oslavy, předpokládám, ne? Samozřejmě, že tam vlastně... Dorazila se teda z velké dálky. To se později než normálně. Je mi to jasný. Dost se stavělo a dokupovalo furt. Ano, ano. Takže... A čekali na vás už? Čekali. My jsme vlastně měli zprávy furt, že lidi, co přijeli už vlastně v noci tak, nebo k ránu, tak že čekají a že vlastně v Litvínově před zimákem je úplně narváno. Měli omluvenky z práce takže asi na ten den. A... Všichni se omlouvali a do práce se nešlo vlastně a jenom to pokračovalo ty oslavy zase celý den v Litvínově ještě. No. Projíždíme emocema, projíždíme se po ledě s Viktorem Hýblem, David Novotný, pořad na place. Na place s Davidem Novotným sedí hokejista Viktor Hýbl. Už jsme oslavili titul. Jako já bych se tam klidně jako vyráchal v tom ještě víc, protože to jsou emoce, který jako miluju. I když to není tým, kterýmu bych přál, tak to, že se to naplní. To mě zaujalo, ale jak jsi vyprávěl o tom, že tam přišli prostě dva trenéři, Hořava a ten druhý, promiň. Radim Rulík. A vlastně se něco pozměnilo a vy jste ten titul získali. To jste byli jako rozevlátý, neukázněný a že tam jako nastolili nějaký řád? Tak, jako asi řád taky, ale hlavně tu sezónu vlastně ušili každému tomu hráči, mi přišlo tu jeho hru jako na míru, nebo prostě tomu týmu. No ale předtím nešla ušít teda. Je to teda tak, fakt takhle jako... se to nikomu nepovedlo. Jasný, ještě, je to zásluha to těch trenérů. Jako ono vlastně... i když se tam vlastně vystřílelo hodně dobrých hráčů, nebo výborných za mě už, a prostě se to takhle nikdy nesešlo, no, teď jo, vlastně tam nikdy... Takže musí se to umět. Nikdo si nestěžoval, jestli ten hraje víc, nebo ten míň, a prostě každý šlapal za druhýho. Ty punce těch individualice musí poskládat umět tak, aby to... Asi jo, no. Ty brďo. No, tak ono dneska to je vidět, Střinci třeba nenadarmo třikrát za sebou vyhráli, že jo? No, přesně tam je vidět ta chemie, že funguje. No. Jaká dynastie nám tady vzniká. A já jsem rád, že už třeba jako takový, co říkáš třeba, když už jsme u těch dynastií, jako na takovou tu vsetínskou dynastii, která ale vlastně asi byla taková dopumpovávaná, maličko uměle, jako by to byly nějaký šejkové nebo něco a pochcípalo to. Jak to vnímáš tady ten moment? Tak tam to bylo trošku jiný, tam to bylo hlavně o penězích, jak říkáš, že tam se pumpovalo na tu dobu víc peněz než jinde a stáhli tam vždycky kluky tady z těch reprezentací a vlastně to byly Patýs, Procházka, Dopita, tady ty kluci vlastně byli nadstandardní na naší ligu a oni se tam sešli pohromadě a taky na druhou stranu těžký pak ukočírovat zase takových osobností pohromadě, ale když už ty peníze byly, tak se jim to povedlo a ty lize vládly dlouho. No, no ale potom to vlastně odvane a ten klub trošku tak jako pochcípá. Což se prostě s Litvínovem nestane. Já, když se řekne Litvínov, tak nemůžu udělat nic jiného, než jako já smekám. Co je v Litvínově? Proveď mě Litvínovem. Tam je hokej. Tak to v podstatě je to hokejový město. Nejvíc asi hokej, no. Proto ty lidi to tam tím žijou a je tam x tisíc trenérů a přesně, já nevím, člověk, když byl titul, tak se to semklo neskutečně, chodili fandi, plný stadion vlastně skoro celou sezónu a když se nedaří, tak zase jdou a dají nám to sežrat zase na druhou stranu, což prostě člověk, když tam pak hraje, tak to pochopí. No. Se to k tomu patří. A poznávají tě na ulici bez helmy, bez čísla, bez drezu. Litvínově, jo. No, tím, jak je to malé město vlastně. No jasný.
Tak jo, no. Páč, já vlastně, mě kolikrát překvapilo, jsem chodil třeba na Spartu, jak vypadá Ivo Čapek, bez výstroje a to, Ježíši Kriste, to je vlastně normální člověk, no. To není Superman, jako z kasy, to není to. No tak jo, a říkáš, dávali se žrat, ale tak jako, a říkáš teda tisíce trenérů a máš pocit, že tedy ty mají na to právo, ale vnímáš to jako, z toho hráčského hlediska? Já to vždycky bral tak, že přesně přijde, zaplatí si stupenku, jde si to tam užít a má nárok si zařvat, když je to špatně, tak ať si zařve prostě. Když to já vždycky říkám, když je to v rámci nějakých mezík, se, když to tam není před dětma nějaký zprostý, se, když se hraje a přece jenom děti chodí taky na hokej. Jasně. Tak proč ne, ať se vyřve, nebo si zafandí, no, teď to je. A když říkáš děti, bejvali tam asi, umím si představit, že to chodili generace, vlastně jako, že děda vzal vnuka, přifařili se prostě a tak, a celá familie. No. A bylo to jenom na permanentky, nebo se tam dalo dostat? Dalo, jako je pravda, že vždycky permit vlastně kort po tom titulu hodně přibylo, že... Kolik má Litvínovský stadion? Teďko 6 tisíc. Umím si představit, že prostě 6 tisíc permanentek úplně jako v pohodě, no. Takže, no, teď asi bude zase méně trošku, teď poslední leta nebyly moc dobrý, takže... Ale zase tam nic jinýho není, ale to rozumíš, je pravda zase. Vlastně... Jo. Je to část nějaký kultury. Kultura města je hokej, nazdar, bazar. Pátek nějaký, neděle, že se jde na hokej prostě. No. Jasná věc. Prosím tě, co takový pošelhávání po jiných ligách? Ty jsi prostě prožil tady v tuzemsku celou svoji hokejovou kariéru. Šilhal jsi ještě někam? Byl tam projevený nějaký zájem zvenku? A ty, jestli jsi měl zájem vystrčit růžky? Já jsem pošilhával trošku dřív, jako za mladá. Tam nějaký náznaky byly a vždycky nějaká schoda okolností mě tak nějak pozdržela doma a najednou jsem koukal přes 20 let vlastně a kariéra končí a nikam jsem se nepodíval, no, tak na jednu stranu to mě trošku asi mrzí, ale na druhou zase si nic nevyčítám, říkám, nějak to mělo být asi a mně se to sešlo takhle, že prostě jsem vydržel celou tu kariéru tady. No. Jako nebudeš tam mít nějakou, jako ježiš, to je taková trapná etapa mýho života, nebyl jsem nikde venku, ale já myslím, že to vůbec není jako potřeba. Teď jsem to někde taky říkal zrovna, že tady to jsem nikdy neměl, ať už já nevím, jsem přestoupil tam nebo tam. Nikdy jsem si nic nevyčítal a ani nelitoval toho, že proč jsem nešel tamhle nebo neskusil zase něco jiného. Třeba by tě to pokazilo a byl bys jiný člověk. A třeba přesně tak, zase by mě něco přibrzdilo a tak jako takhle to asi mělo být a jako říkám, užil jsem si to a jsem spokojený. O dalších emocích možná za chviličku s Viktorem Hýblem si povídá David Novotný v pořadu Na place. Na place s Davidem Novotným sedí hokejista Viktor Hýbl a jedeme takovej emočního šneka spirálu. Viktore, ty jsi byl i draftovaný. My jsme tak bavili o tvým pošilhávání a já už to štrejchnu jenom tadyhle malinko. Jak je možný vlastně být jakoby draftovaný, jenom mě do toho zasvěť, a třeba vlastně tam nechtít hrát? Oni tě draftujou, i když tam třeba nechceš být? Jde to? Ten draft je, protože když se povede sezona, tak oni sledují tady ty mladý hráče a vybírají si vlastně, s který by mohli jednou použít, ale vlastně nic to úplně neznamená ještě do budoucna. Ty jsi byl v draftu nějaký číslo, ale nepodepsal si nikdy vlastně to. Přesně tak. Zjistil jsi, že si tě vybral Washington Capitals, ale vlastně žádná ruka potřást a podpis, nic takového neproběhlo. Ne, neproběhlo nakonec. Jasný. Fandíš někomu v NHL? Máš tam nějaký ty, nebo vždycky podle kluků, co tam jsou? Dřív, když jsem hrál, tak tady ještě... Já nevím, jsem začal jako mladý, tak jsem fandil Pittsburghu tenkrát. Protože mají stejný dresy, že jo? Líbilo možná. možná i to asi, ale... Když jsem hrál tenkrát Mario Lemieux vlastně, pak tam šel Jágr, ale ten se mi líbil tenkrát nejvíc. Mario. No. A takže asi to, těm jsem fandil, ale pak už spíš to tak nějak sleduju jako hokej, ale vyloženě, že bych měl nějaký oblíbený tým, nemám. No. Prostě tě Mario byl, já mám pocit, že byl podobný ti, jakože měl hokejku jako lopatu, vždycky úplně vzvolná, tak jako ležerně, ale velmi elegantně, jako někam najel a nahrál to někomu, kdo byl rychlej, dravej a to tam jako šmejknul. To je to ono, ne? Asi jo, možná ten, proto se mi líbil. Ten malinký vyčuraný hokej, kdy prostě jenom prostě vidí pán, ležerně vidí, tak si odsl
rozhodí, udělá lopatu hu a pak nahraje geniálně. Chytrejší Korej hráč, přesně. A když se to vezme, ty máš nějaký rekordy v české lize. Máš nejvíc odehraných zápasů, nejvíc nazbíraných kanadských bodů. Nějaký body. A ty to bys to ani nechce vnímat. Já všechny, já vím, vždycky všechny ty rozhovory, co jsem čet, tak vždycky, a to není důležitý, to prostě, no jo, vím, že jsem překonal. A asi to bude i těžký překonat tě teďko, jako pro ty jako mladěky, možná tam budeš vyset strašně dlouho. Ale no tak je to jedno, protože prostě seš týmový kluk. Jo. Vypadá to tak. Tím možná i ty kluci, co si projdou tady tou